Výstavba mezinárodního letiště ve Vodochodech, nárůst letecké dopravy nad naším městem a nejbližším okolím je alfou omegou dnešních dnů. Starostové 14 obcí, sousedících v těsné blízkosti plánovaného letiště, uzavřeli již v červnu tohoto roku společné memorandum a pod názvem Iniciativa Stop letišti Vodochody vystupují jménem občanů proti výstavbě nového mezinárodního letiště. Ve středu 25. listopadu se v Kralupech sešli zástupci obcí a občanských združení, aby se dohodli na dalším společném postupu v protestu proti rozšíření letiště Vodochody. Jedním z kroků, které již byly provedeny, bylo zaslání otevřeného dopisu generálnímu řediteli letiště Vodochody. V dopise byl opětovně vyjádřen nesouhlas občanů tohoto regionu s výstavbou nového letiště a položeny otázky týkající se vývoje celé situace. Pro reakce jí jsme zajeli přímo do vodochod. Jaké jsou tedy vaše odpovědi, prosím? Ta první oblast byl požadavek na provedení nějaké reálné simulace provozu zhruba těch 140 pohybů letadel za den, které předpokládáme, že by mohly tady být ve špičkovém dní. Tam bohužel musím sdělit, že není v našich fyzických a finančních možnostech takovou reálnou simulaci uskutečnit. Každopádně matematické modely, které používáme, nejsou modely, které by byly Nějakým způsobem vymyšlené, jsou to standardní modely pro posuzování vlivu hluku, které jsou schválené ministerstvem zdravotnictví, takže je to, je to běžně používaná metodika. A i v rámci toho matematického modelování se využívají skutečně naměřené hodnoty hluku od reálných letadel. Takže nejsou to jenom teoretické hodnoty, jsou to hodnoty, které jsou opravdu z reálného života a podle informací, které máme, tak většina z těch porovnání, která byla mezi matematickým modelem a následným skutečným provozem, ukazují, že tyhle metody můžou být jako použité v obě dvě. Pokračujete tedy nadále v plánování výstavby mezinárodního letiště? Jednoznačně my dále pokračujeme na přípravě tohoto projektu rozvoje letiště Vodochody a bohužel jako Přesnější upřesnění termínu, jak bude následovat dál podání EI. To nejsem schopný přesně říct z toho důvodu, že to, z, to získávání podkladových informací na dopracování EI je trošičku složitější, než jsme si původně předpokládali, takže ještě nějaký čas zabere. Určitě to bude někdy v první polovině příštího roku. Kontaktovali jste už nějaké letecké společnosti, zda mají zájem využívat nové letiště? Oslovili jsme všechny velké hráče na poli nízkonákladových leteckých společností. Z projektu jsou nadšeny a samozřejmě velmi rádi by už i nyní využívali infrastrukturu, bohužel to najde. Mimo letecké společnosti, které třeba už i létají do Prahy, tak jsme oslovili takové, které Prahu zatím jako nevyužívají a jeden z důvodů, proč tu Prahu nevyužívají i kvůli tomu, že je drahá a samozřejmě v okamžiku, když jsme jim představili náš projekt, tak se jim velmi líbil a určitě by měli zájem jako léta do Myslíte si, že naše republika potřebuje další letiště, navíc nedaleko od letiště Ruzině? No určitě jinak bych asi... Toto, co dělám, nedělal. Ono se, dá, ono se to dá porovnat například s tím, že samozřejmě asi by nám tady stačil i jeden mobilní operátor, ale ve finále jsme všichni rádi, že jich máme více, protože se dokážeme dovolat za podstatně méně peněz. To samé konkurenční letiště nebo druhé alternativní letiště, které tady vznikne, přinese konkurenci, přinese zkvalitnění a zlevnění služeb a myslím si, že to je to, co všichni uživatelé asi by si přáli. Jak se bude celá situace vyvíjet nadále, je v moci nejen úřední, ale i v moci nás, občanů. Pokud vás zajímá více, vše podstatné naleznete na webové adrese stopletištivodochody.cz.